Zdůř lidi, já vás vítám u druhého dílu z Ultra Hardcore. Ano, a tady jsem Peterias a Maty Brezina. Ahoj. Což je tady, čau. My jsme se s Matým v minulém díle. Já jsem to tak načasoval. Hele, budu mít další Matej. Takže jo, a teď jdu já. Kde mám F9-ku. Čus lidi, já bych se vás chtěl přivítat u dalšího videa z Ultra Hardcore. Jsem tady s Tomasinem. Čau, čau. A Peteriasem. Ahojky. Ahojky, a jdu si dosvítit. Já jsem našel opuštěný dolík. Tak ty to užij, je to úplně sexy. To jsem snad ještě nahrával, ten opuštěný dolík. Ne, to až teď si řekl vlastně. Já jsem si to spáně tak načasoval. Jo, tak, jo, v mém videu to je. No jo, prosím tě, ty musíš mít všechno lepší, všechno větší. Já jsem si někde vyhodil lopatku. Hodím si k tobě 3 masa, jo? Hoď. Vzal jsem ti těch 9, jo, pak se s tou podělím, prosím tě, tady máš kluku. Skvělé, já mám plný hrdý. Už zase, ty vole, už zase, zase mám ten shift. Hele, no by se hodilo. Ježišmarja, to byl šok, ty pláho. Co pak, viděl jsi se v zrcadle? Já si tady tak... Ne! Emeraldy, tak jo, šťastnou cestu. Smrtí. Našel jsem emeraldy, fuj. Maty trošku umřel. Můj šok byl to, že prostě najednou z ničeho nic tady na mě spadl skeleton s enchantovaným lukem. Fuj. Co pak, Matysku? Ale nebude někdo obchodovat s vesničanama? Našel jsem emeraldy. Řekni mi, na jaký jsi služebnící, kluci. 300, 500 něco. Co, ty jdeš na mě podívat? Jak můžeš být živý? A tam je skeleton. Se mi nějak stlumil. No. Takže kolik? 500 co? Maty, seš trošku stlumenější. Co, je, co se stalo, že to... Mikrofon. Ale neříkám, že ty jsi zabil a teďka seš znovu, co? No, jsem znovu, nevím. Asi... Jo, to si prostě zabiješ a můžeš hrát. Aha, tam jsou tvoje... Tady oficiálně jsi vyřazený. No. Skeletone, tebe tam nemám rád, jo? Au! Oficiálně, seru nějaký oficiálně. Další skeleton, naschledanou, chtipni, umři. Tak. A já si jdu pro tvé, ty jsi měl ne, music disk? Mhm, z toho dungeonu. Česta, mám tady čestu, teď doufejte, že v ní budou dia nebo zlato. Tak, jak to, a odkud jsi měl, a tu headku jsi měl taky z dungeonu? To jsem našel na zemi. Tak se nepotřebuju, co tady je? Čestka, to je nějaká knížka, to... Budu v tom pokračovat, nebudu jakože oficiálně jsem vypadl, ale... Jako prostě budu hrát, ale oficiálně jsem vypadl. Krasný, to je jakože si vytažil jeden díl poměrně úctyhodné. To jo, no. Ale víš co, to jsou bugy Minecraftu, já jsem šel po kraji lávy a chytil jsem, já jsem nebyl v lávě, já jsem na ní nespadl. A jo, no, to znám. To mě taky štve. Ty vole. No nevadí, tak já jdu dál teda kopat. Já jdu dál kopat. Si ten, kdo umřel, prosím, odejděte. Ha. No jest, no, tak tenhle díl byl teda hodně krátký. To mělo ani ne 2 minuty. Jo, takže... prosím, ještě jeden pokus. Počkej, třeba to uhadne. Prosím, behy, prosím. Je to ultra hardcore. Ale mě nezajímá nějaký jeho ultra hardcore. No, nejsi skiller, tak si připusk si to. No. Ty vole, to jsou bugy v Minecraftu, počkej, až uvidíš to video, ty vole. Už najedáme pak třeba ještě jednou. Ty bláho, to je šílený, já mám další 2 emeraldy. Takže jo, vydržel jsem 2 díly. Tak. Díl a čtvrt, dalo by se říct. No, tak. Jo, tak se. Tak já se s vámi rozloučím. Dejte odběr těm 2 joudům, který budou v popisu videa. A... Jo, to jsme měli. Čau, dalšího videa. Zdur. A my v mojem let's play ještě pořád pokračujeme. Já vím, je to velice hodně záživné tady kopat branch mining, ale musím nějak... A chtěl by to... No? Můžu s váma být na tom, na Skypeu. Jo, můžeš. No. Tak počkej, tady si vykopu, tady si dám takhle čestku. Já se si tím podívám, jak jsem nahrával, a teď já jsem nenahrával. Tak já si tady počkej, to všechny ty keci byly k ničemu. Do prdele. Za chvilku nám vypípají celé video, tak to už musím vypípat. Já jsem to vážně nahrál. No to je jako fakt? Ano. To jako nevidíš, že ten...
A že ten frap. Já to hraju na full HD, já to hraju na to, ne na full. Full HD. Full HD mám monitor. Full screen. Ano, full screen. A je to tak jako tak další emeraldy mi hrábne. A Petr, já zkoukaj pak, že jsi? Ne, počkej, jo, nahrál jsem, ne, nahrál jsem to. Na tě umírá poslední. Tak, ta už... ježíš, další emeraldy mi hrábne. Proč je sbírám, nevíš? Tak, zlato, to jsem chtěl přesně. A máš nějaké jabko? Jabko nemám, ale mám hafet zlata teďka u sebe. Kompas lepruje, musím chcít. Hezký. Jo, jinak novinka, je tady přidaný kompas, že kompas bude ukazovat k nejbližšímu hráči, co je u vás. Trej, no možná, ale. Já mám u sebe 12 golden ore. 13, to je všechno zatím. Tak jako, počkej, já jsem ten redstone vyhodil, nebo já jsem ten redstone vyhodil, no nevadí. Víš co, počkej, já tady ještě chvilku budu kopat, hele, teďka jsem ve 12. léru, že by tady byly nějaký ty diamantiky. A já tady budu ještě chvilku pokopat. Jakéže si jsou řadky? Vydrž, já ti to hnedka řeknu, tady ještě chvilku budu popíhat a začnu kopat branch, ať se sejdeme spolu. Má nejbližšího radši. Tak, já už to zapíchnu a jdeme na to, takže 13. Které to číslo má být 12? To první nebo to v závorce? To první. To první, tak jo, jsem 12. layer a jdeme na to. Takže souřadky ti řeknu přesné, tady se teďka zabarikáduju, ať se mi pro jistotu nic nestane. Tak, souřadky. První XK je minus 404. To já mám plus 202. To hej, 200. Co já, ty vole, mám přiházený ty, ne, snad. Zkrátky ty vole. Já jsem dal F9 na nahrávání, vole, a pauzu, mám tady fraps, pauza. What? Tak jedno. Počkej, Zetko jsem 1254 v plusu. Ach jo, no tak už vím, jak to budu dělat. To jsi celkem plus. Daleko. Právě. Jsem říkal, že jsou úplně váj. Ale mám u sebe blahost, tak... Já jsem Zetko minus 486. Tak počkej, tak já půjdu Zetko. 486 plus? Tak půjdem plus, minus Zetko. A půjdem, tak půjdem Xko, půjdem plus 0. Tak, dobře. A počkej, ty si kere to Xko? Já jsem XK plus 232 a jdu do minusu. 232. Tak víš, do těch, ty uvidíš jenom 200 bloků, já bych musel jít 400, ty uvidí teda, sakra, křupl ten krumpančidlo. Ty běž teda na moje XK minus 404 a já půjdu do toho Zetka. Počkej, jdu správně, do minusu Zetka, jo. Hele, poslouchejte, jo, jedna holka si napsala. Před 23 minutami status, před 17 minutami status, před 13 minutami status, a teď před 14 minutami status, a teď tam má napsáno, jako ten poslední, občas mi přijde, že lidi si pletou Facebook s Diňčkem. Tak to už je fakt to demence. Je velmi chytré. To už je demence. Hele, já tady, někdo dal na YouTube, zkaz pro TV Nova, je tam hovna, tak to si musím pustit. To bude určitě něco s tím Martin, ty vole. Takže, přidržet hovor. Nebo asi stlum si mikrofon. Stlum si mikra, to bude. Kdybys to přidržel, tak bys to přidržel i mezi náma dvouma. Jo. Tak jo. Tak jsme to jenom my dva, tak jo? Máme, takže natočíme takhle 9 to a pak už to asi pauznem úplně a fakt nemám na ten Minecraft nějak ještě potřebu udělat. On ho nahrál a dám míchat to video. Že co? No to je. Nevíte, kde je Adam Mícha. No ne. Nic, no. Tak já jdu koukat. Tak díky. Tak. Krumpáčik. A udělám si rovnou dva. Slyším lávu kolem. Já nemám ty. Já mám 6 emeraldů. Jakže si to Zetko, já teď budu kopat spíš do Zetka. Co je z? Zetko 1244. Plus nebo minus? Plus. Wow, tak to je, počkej, a to je tam? Počkej, jo, tam. A já jsem minus 486, no, tak to bude ještě hodně daleko. Že bysme to vystřihli, to kopání? A ne, já nemám ani čas na to tady, já musím ještě udělat pár věcí, pač dneska je neděle. A vy to uvidíte, bůh ví kdy, ale dneska je 3. neděle a... Tak, 3.3.2013. Vydrž chviličku, musím na chvilku mutnout mikrofon. V pohodě. Takže... Třeba je
Takže Petr Jasek šel udělat domácí práce. A já tady kopu uhlí, kopu a kopu. Ne, uhlí už nepotřebuji, já teď spíš budu potřebovat zase sensorky, jako je iron a popřípadě diamanty, jestli najdu. A opravdu nemám čas tady třeba 2 hodiny točit. Tak tohle to bylo takové narychlo splacané. Pak se tady ještě hodinu se čekalo, než se to rozjelo úplně, takže... Oj, tady se splašili hráči. No super, takže hodím sem torčku a jedem. Já vím velice zaživné, jak tady kopu branch mining. A tak asi... Asi ty diamanty žádné nenajdu, no. Doufám, že se ke mně nikdo teďka nedokope. A tak nevidím tu žádnou. Lopatku si dám na trojku a tak. Super. Tak, světilko. Tak jo. Padám. Já ani nevím, co mám povídat normálně. Říkal, fakt, asi ten Minecraft, schválně ten Minecraft netočím, už nevím, co mi ho mám povídat, přece u Mafie se líp komentuje, tam komentuju přece tu hru a tady, když kopete, tak hlavně kor u toho branch miningu se nemá co povídat, že bychom se schválně nechal zabít, ne, jeva, a furt je noc, tak kdyby se aspoň mohl vykopat na povrch. A tak jo, tak půjdem na povrch, budem s killeři a vykopem se na povrch. A je větší sranda, no super, tady nějaká krivka. Nic nevidím. Zlato, specka. Takže hned si tady půjdem pro zlato. A nejsou tu žádné ty. Puk. Tak jo, super. Jo, slyším. Jo, já si udělám, počkej. Equip. A našel jsem zlato. Hezké, ty blá mi to píde, zase mi jeden zbyl, to je jedno. Ečko, super, jeden, já jsem se rozhodl jít na povrch. Co? Takže se najdem povrchem? Jo. Wow, já jsem našel trhlinu. Tak vydrž, tak já teda taky půjdu na povrch, až to nemá smysl pro mě. Tu je creepy. Tam je vzadu, a tak nebudem ho řešit, creepyho. To je dobře, že jsem nebyl tak dlouho pryč, že už jsem nevěděl, co mám povídat. Co, teď mám naradit tebe? Ne, já tady ještě říkám kopu a to kopání je velice zaživné, tak jsem se rozhodl, že půjdu na povrch a... Jo tak, no tak proč nemůžeme se najít takhle? On mě by zajímalo, kdy bude pauza prostě a chalani? Se to začne rovat, co je. Víte, co tam řekl v tom videu? Pej, to jako když já si teď zahraju Mária, tak se mě uděláte nasilnýho vraha, protože tam skáče lidem na hlavy. Prej, takže už vidím, jak se 10 let budu někomu rozkopávat hlavy. Bože. Ale... To byl luxusní, já to jdu dokoukat, ty vole. Tak jdi. Zkus po cestou pobrat nějaký jabka. No, já se teďka u toho zimního biomu, takže... Zimní biom? Tak se v 31. Co to tu bylo? A... Proč tu musí být hlína? Ne! Fuuuha, jsem se leknul. Ježiš, tepec. Robo, proč ta pec mám? Tak, tady chci. Takhle to chci. Tak, šikulka. Tady je voda. Kriste, pane, já se nemůžu ani normálně vykopat ven. Tak snad mi nic nespadne na hlavu. Nebo chytnu infarkt a už Minecraft nikdy nezapnu. To říkáš teď. Jo, říkám. Tak. A jak to přiznáš ještě? Ne, to bych asi fakt už po takovém infarktu, už bych dlouho Minecraft nezapnul. Teda pokud by mě neodvezla záchranka. Co se mu stalo? Chytil infarkt při hře. S kostičkama a teď mě malem chytne infarkt, až na mě teče lava. Utěká. Tady už je kobl. Kurde, tady je všude lava. Ale tak běž na povrch, ne? Tak já půjdu tudma. Ježišmarja! Kriste pane, fuj! Normálně, silverfishové.
Ale... Je v multiplayeru tady v Race Mini mapě teďka ne, nefungují kejvky pro hledávání. Ne, to jsou přece ječo, prasatko. Chudičku, vydrž ještě? Dobře, ale budu to muset zapíchnout. Je, vajíčko, super. Takže maso máme nějaké. Tak jo, tak asi se takhle tady s váma rozloučím. Opravdu už nemám čas. Další vajíčko. Tak zkusím tady ještě nějaké jablíčko. Tak, jsem tu. Super, a já říkám, že už jaksi začíná mi docházet čas, takže už to asi zapíchnu a pokračovat budem příště. No, to se prostě odpojíme a ostatní budu rád, to je přece takový divný. No, to se musí nějak domluvit, ale fakt už musím. Dobrá. Tak když tak zavoláme ještě během na Skype. Takže jo, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, můžete nás podpořit odběrem, však to znáte. A máš něco na srdíčku, Peťánku? Počítej s tím, že tohle video vyjde třeba až za týden, jo, takže... V klidu, za týden, čili to znamená, že komentujte můj dirtík. Pokud nějaký natočíš. Jistě, že natočím, už ve středu to bude. Ve středu mám totiž takový volno, kdy tady není moje malá sestřička. Ve středu 6.3. Ve středu 6.3. a já mám 7. vlastně svatek, ooo. To bych ti měl popřát, že? Pokud nezapomenu. No jasně, tak jo. Takže se mějte krásně a u dalších dílů z jakéhokoliv let's playe zduř jak cip. Čauky, mňauky.